Dámy a pánové, 20 let dneska slavím a přímo proti mě u jednoho barového pultíku sedí Michal Hruza společně s mými kolegy. Michale, ahoj. Dobré ráno. Slavíme 20 let. Jak ty budeš dneska společně s námi slavit? Asi písní. Já je budu slavit s vámi tím, že zahraju na kytaru a bude to, myslím si, i pro posluchače velmi zajímavé, protože já jsem si sehnal, jmenuje se to Horse Kick a to je taková krabička, na kterou když šlápnete, tak se ozve bubínek a já mám na dvě nohy. To jsem chtěl říct, že ty nejsi troškař, ty nemáš jednu krabičku, ale ty máš dvě. Já to ještě neumím a to bude právě hezký, že si to vyzkouším poprvé takhle veřejně na Impulzovic na Rozkách, takže všechny narozeniny musí obsahovat i takové ty zvláštnosti až neuvěřitelnosti. Tak já si to pokusím udělat, takže pravá noha bude dělat buben velký a levá hajtku nebo tamburín, takže to bude jaký tuc, tuc, tuc. A do toho budu hrát a ještě zpívat a do toho ještě tady budu v rádiu, no to je úžasný. To bude stát za to, ale když jsem tě viděl, jak si to zkoušel, vypadalo to maximálně. Maximálně profi. To byla zkouška. Jdeme, když slavíme, tak pochopitelně musíme tady mít dárečky od společnosti IF Café, což je náš kamarád. Tady máme dárek pro Michala Hruzu a taky pro nás, pro všechny. Je to symbolický dortiček. Nech, to je Monika Doležalová, ta blondýna, ta sympatická, to se k tobě teď tulí. Já jsem ženatý, já nechci Moniku. Ale ona se předává jenom dort, tímhle způsobem, tak to je. Zase promiňte, nejsme až tak, že bychom ti dali úplně všechno. Já jsem, jak jsou ty narozeniny, tak já jsem úplně zmatený, protože já myslím, že mi nabízíte tady tu slečnu kolegyně vaší. Ne, to nerozváděj, vůbec dobře, to nebudeme pitvat. Michale, jsi slavící typ, co narozeniny, co svátky, co oslavy, jak ty to máš? No člověče, je to zajímavý, ale já mám jednou za rok svátek. Dokonce i jednou za rok na Rozky. To jsi mě docela překvapil, jak netekne, slavíš. Ne, děláš oslavy, zveš kamarády, děláte pijateky. Pokaždý to je jiné, ale víceméně je to spíš taková ta oslava, že stále jsme na tomto světě, takže většinou to je příjemné a takový prostě jsem obklopen lidmi, který mám velmi rád, a takže od rodiny až po ty nejbližší kamarády z kapely a tak dále a tak dále. Prostě je to oslava jako každá jiná. Je třeba si to připomenout, když porovnáš naše poslední setkání v O2 aréně v rámci českého mejdanu s Impulzem a najednou jsme v hudebním klubu Doupě. To je takový klub, já jsem to už dneska jednou řekla, si připomínám jak pankáč, takže nezávisle ilegálně vysíláme, ale o tom to je. No je to právě hezký i ten název Doupě. Tady je Hruza, ještě mi tady chybí Ksindl. Ale že ten nejlepší. Já jsem tady už jednou opravdu hrál a je to nečekaně krásný klub, úplně skrytý, geniálně udělaný, vypadá to jako garáž a najednou přijdete dolů a tady je krásný ve dřevě, obložený. Čili rozdílnost mezi koncerty v halách a koncerty v takhle malém klubíku. Ono to vlastně v oboji obrovsky mi to vyhovuje tím, že v malém klubu vlastně člověk, návštěvník koncertu vidí toho interpreta, jak to celý jako dělá, jak vlastně stojí od něj ty lidi třeba metr dva a koukají na to, jak vlastně chytá tu kytaru, jak to zpívá, teď mu nabíhá ta žíla na krku, že jo, a to ten člověk prostě, když jste na velkém pódiu, tak to není vidět, i když dneska už se to přenáší i kamerama, ale mám zážitek, když jsem hrál pro 30 000 lidí a ještě jsem navíc udělal chybičku, protože jsme hráli s Janáčkovou filharmonií z Ostravy. Tam jsme hráli na tom Colors a já jsem udělal chybu a teď ten dirigent jel podle not a orchestr hrál už před refren a já zůstal ve sloce, tak jsem prostě zastavil a všem jsem se omluvil a ty lidi, těch 30-40 tisíc lidí zatleskalo a to je vlastně taky krása toho velkého pódia, ale v tom malém zase, my teď mimochodem jedeme turné po klubech a právě proto, aby jsme byli těm lidem úplně nejblíž, jak to jde. K tomu turné se ještě dostaneme, možná k té atmosféře a k těm divákům, když tady byli jeleni, o nich přišlo ještě plus dva navíc a oni málem hráli přesilovku, ale nakonec to dopadlo dobře, že jsme sem zvládli dovést naše posluchače, takže ta atmosféra byla skvělá. Večer budeme s Michalem slavit jeho živákem, budeme si připomínat filmové hity, to je tvá velká doména. A propo, když jsem u těch filmových hitů, co se píše líp, filmová muzika anebo muzika pro kapelu? Já vím, že to hraje všechno kapelu, ale má to specifikum to filmový? Má, protože když dělám třeba scénickou hudbu, tak tam vlastně jsem jakýmsi doprovodem sdělení, které napíše scenárista, zahrajou skvělí herci, kteří jsou režírováni režisérem, čili já tam vlastně jsem součástí toho obrovského stroje a já tou scénickou hudbou nesmím narušit ten příběh nebo ho maximálně emočně doplnit. Kdežto, když se dělají písně, tak tam vlastně to sdělení vychází ze mě, že mám nějakou iluzi, představu, fantazii, realitu a tu zhomotním i hudebně doprovodím a je to taková větší svoboda, ale zase je mi ctí, když jsem osloven a dělám třeba filmovou písničku, hudbu.
Emočně to teď doplní tvůj spolužák, když jste v roce 1932 chodili na základní školu, je to Láďa Vons, no, ona... shodou okolností náš šéfredaktor. Nazdar, Ladis. Ahoj, dobré dopoledne. Já to musím upřesnit, ona to nebyla základní škola. Michal je teda spolužák trošku přes ruku, protože byl v sousední třídě. My jsme chodili do takové... To se nepočítá. No jasně, ale my jsme chodili do takové zvláštní školy. Velmi zvláštní školy. A tam vlastně jsme se potkávali. A je pravda, já znám Michala jako nějakého 15-letého nebo 16-letého kluka, který už tehdy mlátil do kytary. Ten první koncert, Láďo, prosím. Ten první koncert byl Beze svědků. Jako to jste si hráli na kolejích? Nebo jak to bylo? No jasně, to bylo na intru. To bylo, no, na to intru. Bylo v kinosále. A bylo to v kinosále, ano, máš pravdu. A měli svoji kapelu kluci tehdy, ale nikdo nevěděl, kam to ten Michal až dotáhne v té době. Já fakt nám bylo 15-16, nevěděl, kam až to dotáhne. A on to Michal dotáhl až sem do Doupěte. To je docela slušná kariéra. Pojďme se věnovat tvému turné. Chystáš ho právě teď, já si o něm chci povídat. Kdy odstartuje, po kolika městech bude a o čem bude hlavně? Je to 14 koncertů. Vybrali jsme právě ty malý klubíky, takže začínáme 1. březnem v Litomyšli, ale už jsem se dozvěděl, že prej vyprodán, tak já vůbec nevím, co budeme dělat. Tak přidáme koncert. Ale my právě těch koncertů je 14, no tak... Ale jsou to právě ty koncerty, kde ten návštěvník koncertu uvidí tu kapelu úplně natvrdo zblízka a uvidí všechno, jak tam prostě šlapem po těch krabičkách a prstíky, jak hrajou ty akordy. Strašně se na to těším, protože to je přesně to, co my potřebujeme. A souvisí to i s novým albem, který taky chceme letos ještě udělat. Děkuji za zásadní informace, Michale. Přichází čas na to, aby ses připravil. Hudební klub Doupě nabídne dalšího velkého interpreta, který přichází gratulovat k našim 20. narozeninám. Na Facebooku máte stream z toho, co se tady děje. Je to opravdu skvělá záležitost. Podívejte se i na obrázky. Prostě Impuls dneska vysílá a la punk a je to nádhera. Tak slavte společně s námi a kdyby něco, volejte své názory na naši linku do tématu dne. Máme vás rádi. Strašně moc. Úplně nejvíc na světě. Teď už nejsem sám, okno zavírám, najednou mám tebe. Málo tě znám, co s tím nadělám, spadla se mi z nebe. Tohle není náhodou, je to příběh o názvou. Budeme si hrát, večer povídat, než zavřeš svoje oči. Můžeš se mě ptát, jestli tě mám rád, hlava se mi točí. Tohle není náhodou, je to příběh o názvu. Přišla z nenadání, probudila můj život trochu vratký. Svítí bez přestání, volá tati stůj, vrať se ke mně zpátky. Přišla z nenadání, probudila můj uzavřený svět. Svítí bez přestání, volá tati stůj, já jsem tady a teď. Teď už nejsem sám, okno zavírám, najednou mám tebe. Tak málo tě znám, co s tím nadělám, spadla se mi z nebe. Tohle není náhodou, je to příběh o nás dvou. Přišla z nenadání, probudila můj život trochu vratký. Svítí bez přestání, volá tati stůj, vrať se ke mně zpátky. Svítí bez přestání, volá tati stůj, vrať se ke mně zpátky, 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 zpátky. Protože dneska jsme na narozeninách, tak já jsem zvyklý dělat úplně nezvyklé věci. Děkuji za potlesk.
ale já to tady nějak špatně slyšel. Prosím vás, zatleskejte mi ještě jednou. Pořádku. Děkuji. Další píseň je o tom, jak se krásně mám. Já se krásně mám, vím, že nejsem sám. Od té chvíle, co tě znám, láska přišla k nám. Jsem rád, že už není stáračeným údolím. Vrátím se za tebou. Opět využiju narozeninové párty a prodloužím tuto píseň, dokud nebudu vypnut. Jsem zvědavý, kdo to bude mít na starosti. Vlasta. Ty to nevypneš už. Tak ta slečna blonděta. Ta... Taky ne. No tak využijeme tohoto punkového přenosu a budeme pokračovat, až se dozvím tajemství. Kdybyste, vážení posluchači, viděli ty vykulené oči ostatních tady lidí z rádia, který koukají, co blbneš, co děláš. Ale slečna blonděta už se začala smát. Monika, aha. Moniku, neschválejte se, ale svítím. Děkuji. A tak ještě jednu teda? Jo! Dobře. Ještě jednu! Tak pro Moniku. Slečnu Moniku. Dobře. Tak jo. Ty jsi ženatý! Jo, vlastně kluci si říkali, že jsem ženatý, ano. Tak je to jenom písnička. Náš svět promění se, když zavřeš oči. Budu vyprávět o tom, jak nekonečné jsou hvězdy, co lidem plují nad hlavou. Hned na všechno najdu odpověď, co bude zítra, za pár rok, za obzor slunce zapadá, na dobrou noc svým jedným zamává, na dobrou noc svým jedným zamává. Takže Monika to je, jo, musím rychle vymyslet tedy na Monika. Moniko, tohle si vezmu na triku, můžeš se mi smát, Ten kluk vedle tebe, Moniko, tě má asi fakt hodně moc rád. Je to on, že jo? Je. Lidi, mějte se rádi. Ahoj a těším se na vás na turné.